Od vlády jsme se dozvěděli, že spotřebovává méně plynu a že jsou to skvělé čísla. Jenom bych chtěl podotknout, že zemní plyn se spotřebuje 28,3% v průmyslu, 23,5% na výrobu elektřiny a tepla a jenom v úvozovkách 20% v domácnostech. Takže je otázka, jestli ta spotřeba méně plynu spočívá v tom, že některé ty firmy vzhledem vysokým cenám elektřiny přestala vyrábět i plynu a proto je nižší spotřeba, ale to samozřejmě je jenom taková úvaha, jestli to tak je nebo není, to samozřejmě vědí nejlépe firmy, ale otázka je, jestli to chce vědět vláda.